Martin Dvořák, minister pro evropské záležitosti z hnutí starostů. Pane ministře, dobrý den a díky, že jste přišel. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Co říkáte, když o čtete, že jste zbytečný ministr? No tak s tím začal s tímhle narrativem jistý poslanec, známý pod číslem 25085, který na mě ječel ta nula jen tam v kůtě a zbytečný minister k toho volil a tak. A je zajímavé, jak se tohle sousloví zbytečný minister hezky chytlo v médiích a, v lecky, ale spíš na sítích. Já z toho nemám radost samozřejmě. Myslíte na... André Babiše? A myslel jsem Agenda Borešáno. Já z toho nemám radost, ale snažím se s tím nějakým způsobem popasovat, snažím se to vysvětlovat, k čemu to minister ministerstvo slouží, proč je dobře, že ho máme, proč si vláda myslí, že by měla mít ministra pro evropské záležitosti a už se s tím netrápím. Já si ostatně myslím si s jistou dávkou sebevědomí, že po těch osmi měsících už se ukazuje, že tak úplně zbytečný. Nejsem mimochodem, minister čehokoliv je také současně členem vlády. Že jo? Takže tam... Tak to bez pochyby. Takže i v té vládě samozřejmě minister odehrává nějaký svůj part v rámci těch koaličních jednání, jednání o jednotlivých bodech, takže tahle země už měla spoustu ministrů bez portfeje, kteří neměli vůbec žádnou agendu formálně dávnou ministrů pro evropské záležitosti už bylo pět, jedním z nich byl Saša Vondra mimochodem. Teď to zní <laughs> jako, že bylo i pár ministrů bez portfé, kteří nemějí žádnou agendu, ale já nějakou agendu mám. Takhle přesně to myslím, takhle přesně to myslím. Já agendu mám, a mimo jiné tak, jezdím, jezdím každý měsíc do Bruselu jako zástupce Česka do Rady pro obecné záležitosti neboli GAC, hmm. kde jaksi... Tam propadávají nebo se objevují témata, která nepřísluší žádnému u nás existujícímu rezortu. To znamená samozřejmě země, životní prostředí a tak dále. Ti na to mají svoje lidi a svoje kanceláře. A pak jsou věci jako budoucí rozšiřování Evropy, právní stát a tak dále, což jsou věci výrazně obecnějšího rozsahu, horizontální, napříč jdoucí. A tam vlastně by měl zastupovat hmm. Česko nejspíš asi. Buď minister zahraničí nebo minister pro evropské záležitosti. Promiňte, pane ministře, když si čtu komentář Miroslava Kalouska, který vy jste vedl takovou debatu na tom Twitteru, tam bylo mimořádně sympatické, že jste jaký tón jste jako volil, ale třeba Mirek Topolánek a právě zmíněný Mirek Kalousek, nebo Miroslav Kalousek to skoro vypadá jsme přátelé, nejsme, vám to tam nedali vůbec zadarmo. Pan Kalousek říká, vy nemáte to právo vůbec na nic, vaše postavení, vaše kompetence nejsou vůbec v zákoně definované. Vaše gesta možná krátkodobě posílí starosty, ale evropským myšlenkám a přijetí eura bohužel spíše škodí. Tak zkus, vezmu si tu otázku: Škodíte debatě o euru? Já jsem přesvědčen, že naopak a jsem rád, že ta debata, která se tady 20 let nevedá, se nevedla, tak se teďka vede a vede se opravdu hodně intenzivně. Už mě to fyzicky trošku zmáhá, přiznám se. Tak eh, to nebudu se ptát, které doby je ten tweet pana Kalouska, ale trošku to z něj cítím. Eh, uh, já si naopak myslím, že právě, a teď si nedělám zásluhu sám, já si myslím, že opravdu tím tím výstřelem z Aurory, který to celé odstartoval, byl novoroční projev prezidenta republiky, který to prostě natvrdo pojmenoval, že bychom se k tomuto 20 let starému závazku měli vrátit a v tu chvíli se rozpoutala opravdu v jakási mediální smrť, která k mému překvapení jede ještě stále a teď vlastně, vlastně bude asi pokračovat. Takže já jsem opravdu velmi spokojený s tím, že ta debata se vede, vede se občas ostře, občas úplně nesmyslně, nelogickými, neracionálními argumenty, ale prostě ten, kdo aspoň trošku se s tou záležitostí chce zabývat, tak má najednou možnost slyšet názory z mnoha různých úhlů a speciálně tedy z obou těch protilehlých, protože vlastně mezi tím ano a ne je velmi malý prostor. Takže vy jste znovu nabil kanon u Aurory a znovu jste vystřelil. Takhle bych to neřekl, myslíte ten včerejší... No včerejší. tu auroru jste zmínil, tak já jako ten, <laughs> jestli se zavěl k nějakém útoku na Zimní palác no, nebo něco ne, podobného. Ne, ani, ani pan prezident určitě nezavěl útoku na Zimní palác, jenom prostě takový ten stav já jsem nechtěl říct trigger nebo něco takového, co se teďka říká, tak jsem no použil ten starý slovník. A, takže ani, ani já jsem nechtěl zahájit útok na Zimní palác a musím říct, že mě ta reakce... Opravdu docela zaskočila ta včerejší. Bavíme-li se o tom včerejším Je to tak? výstřelu? Je to tak? To byl sakra střel. Udělal byste něco jinak? Asi jo. Asi bych se pokusil. Tu informaci ke svým kolegům dostat dříve než než hodinu předtím, než se to objevilo v médiích, a na druhou stranu mezi půlnocí a desátou ráno, kdy jsem měl tu zprávu, že se to asi stane, tak už zase moc času nebylo a o moc, o moc víc bych těch informací asi kolegům poslat nemohl. Na druhou stranu rozhodně si nemyslím, že ten krok je krokem špatným směrem a je, to si přiznejme, vlastně jenom reakcí na to postupné. Ochabování nebo spíš takhle posilování odporu k jakékoliv debatě o euru, která, která by se podle mě vést měla, ať už si o tom euru myslíme cokoliv. No ale před chvílí jste zmínil, že pan prezident tu debatu pořádně otevřel, vy jste taky solidně jako do toho přiložil, to se musí uznat. Svým způsobem, když si sáhnete do svědomí, udělal se to trošku na schvál? Už to asi 15, kdo se ptá. Ježiš, na to, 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 jsem nechtěl slyšet. No, no já se omlouvám. Ne, na schvál jsem to neudělal. Já to znovu... Jinak, jestli vám to za to stálo. To určitě, to určitě. Znova, jestliže, jestliže vyjadřuju nadšení a spokojenost nad tím, že ta debata se vede, tak teď se sakra začala vést včera a zase bohužel se nevede ani tak o tom, jestli máme nebo nemáme mít zmocněnce, respektive jakou vlastně pozici může mít zmocněnec jednoho ministra, který možná je zbytečný, ale prostě v každém případě je to jenom minister a zřídí si svého zmocněnce, respektive upgradeuje svého dosavadního poradce do funkce zmocněnce. Tak ano, je to nějaký signál, nějaká, nějaká zpráva o tom, že já tuhle agendu beru vážně. A přesto, že se mi nedaří, nebo nám stanu se nedaří ve vládě prosadit ani ty nejmenší základní kroky, jako je například obsazení funkce koordinátora, tak to prostě to téma nechceme opustit. A toto je signál. Ano, to je signál toho, proč jsme jmenovali zmocněnce. Stán se téhle myšlenky nechce pustit. Víme, že euro v tomto volebním období v žádném případě nemůže být na stole. Chceme, abychom do konce volebního období této vlády udělali aspoň kousíček, aspoň pár malých krůčků tím směrem, které by nasměrovaly budoucí vládu, protože od rozhodnutí vlády jdeme do toho, toho do konečného přijetí eura uplyne nějakých 5-6 let. To znamená, Měsíne. že. Žádná... Takže co je, co je, pardon, co je ten cíl, teda? Ten, Jako kdybych si směl. V, ještě, v těch debatách říkáte, prostě musíme to euro přijmout, a teď mi trošku přijde, že už z toho jako ustupujete trošku. Ne, no. ne, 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 prosím. Celá ta debata začala někdy v listopadu loňského roku, kdy se nám v potrubí, tedy v tom eklepu vládním, ano. objevil dokument České národní banky a ministerstva financí, který je ministerstvo financí povinné předložit každý rok, který má vyhodnotit míru naší sladěnosti s kritérií ke vstupu do eura. Po letech, kdy to nebylo nic moc, se najednou objevil dokument, který říká, vlastně jsme připraveni nejeli v roce 2024, tak nejpozději v roce 2025 naplňovat tři základní kritéria z těch maastrichtských kritérií, a která jsou čtyři. A to čtvrté kritérium je vstup do RM2. Pobyt v systému RM2, toho vázaného kurzu, je dvouletý, takže je jasné, že my už, i kdybychom zítra vstoupili do RM2, tak to v tomto volebním období nemůže, nemůžeme. No vidíte, stěnit. tak proč házíte potom takovouhle bombu? Navíc v tom koaličním programu. No, ne, pro vy, vážení... vy jste říkal, že couveme. Ne, já od začátku držím stejnou lajnu. Ano, někdy za horizontem této vlády by bylo skvělé mít euro, ale to, co my můžeme a podle mě bychom měli udělat, je to, že připravíme pro příští vládu takové podmínky, aby nemuseli začínat v roce 2025 zase dohadovat, jestli to chtějí nebo nechtějí, protože to budou mít. Kdyby se příští vláda, která možná bude velmi euroskeptická, nechci jmenovat, které subjektivní budou, ale může být velmi euroskeptická a rozhodne se, že tudy my nechceme, my půjdeme zpátky k rublu, tak prostě můžou to celé zastavit a nic se nestane. Počkejte zpátky k rublu. k směnému rublu nebo tak. Rublu? Pane ministře, vy teda střílíte z té aurory, to se musí uznat. Pane ministře, v té debatě o euru je někdo, kdo vás bavili jsme se o emocích, do vás nadzdvihl nějaký argument, který jste si říkal, no tak teď ne, teď musím přijít se zmocněncem, protože musíme se začít bavit racionálně. Ne, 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 ne. já nemám nikoho konkrétního, když bych třeba mohl si vzpomenout na debatu ve Spotlightu u vaší konkurence, kterou jste možná viděl, tak tam už to bylo hodně, hodně o emocích a hodně málo o argumentech. Ale mně spíš je hrozně líto, protože hodně pracujeme samozřejmě i na sítích, jak se tam stále dokolečka opakují takové ty mýty, jako že okamžitě schudneme, jako kdyby přijetí eura bylo cosi jako, jako měnová reforma, která připraví všechny lidi o úspory, a že se tam málo, málo diskutuje o těch věcech, které jsou pro euro. Je to, je, je to podle mého názoru z řady z řada těch útoků nebo odmítačů, prostě vychází spíš z nějakých emotivních pocitů nepodložených. Jenom protože jedna paní v, u nás v obchodě říkala, že až budeme mít euro, tak schudneme a pak se to šíří. Pak se to samozřejmě taky šíří těmi řetězovými maily a řadou dalších nástrojů, které používá m, možná i ruská, ruská propaganda, které se samozřejmě Rusku se určitě nelíbí, abychom byli co nejblíž tomu jádru v Evropské unii. Myslíte, takže, že e, ta ruská propaganda chce zneužít e, téma euro. Ruská propaganda zneužije cokoliv, takže samozřejmě i téma euro. E, my to stále tak jako trošku nechceme vidět, ale jsme pod masivním atakem ruské propagandy, dezinformací, fejků a tak dál. Mně se to strašně pěkně projevuje na těch sítích, to je docela zajímavý. Já dám nějaký post a půl hodiny jsou tam reakce takový jako dobrý, špatný a tak. A najednou se objeví vlna a najednou jsou tam objeví sto takových zvláštních profilů a ty říkají třikrát dokola, Za tři věci furt kolem dokola. Zbytečný minister je tam hodně často a pak je tam takový a teď Uvedu příklad, který s eurem nesouvisí, ale byl úplně markantní. Dal jsem post k výročí obětí, nebo obětí holokaustu a osvobození osvětiny. 100 Sto reakcí tam bylo. A kdo tu osvětí, osvě... osvobodil? Hmm. Vy jste nenapsal, že to byla rudá armáda. Přitom šlo o ty oběti a prostě Dachau by osvobodili američani a Buchenwald taky, ale prostě... A tak tam jsem teda velmi silně cítil, že to je asi docela dobře organizovaná akce Petrohradské fabriky na fejky. Řekněte mi, pane ministře, já jsem... Uh, já vám přečtu jeden citát. Diplomacie mě naučila vyjednávat, hledat schodu i tam, kde jí je pramálo a řešit neschody i tam, kde jich je hodně. Myslím, že se to do politiky může hodit. To je váš citát mm -hmm. před volbami. Mm -hmm. Já teď se vracím znovu k tomu jmenování vašeho zmocněnce. To já musím jako zdůrazněvat. Vašeho zmocněnce. Byl to ten správný diplomatický krok? Neměli bychom zapomínat, že jsme ve vládě dva roky. A dva roky... Ne, promiňte, byl to z hlediska diplomacie, která jako naslouchá i ten váš citát, to vlastně hmm. jako, vy to berete jako devizu. Povedlo se vám to jako diplomatovi? No nepovedlo. Nepovedlo, protože za dva roky jsme se neposunuli vůbec nikam. Přestože jsme, ano, celá vláda se zásně shodla na tom, že v tuhle chvíli máme řadu velice náročných a velkých výzev, jako je válka na Ukrajině a uprchlická krize a energetická krize a tohle všechno, takže nebyl čas na některé další věci. A všichni jsme dobrovolně uznali, dobře, teď to nebudeme řešit, budeme to strkat před sebou. Máme pocit, že teď je ta chvíle, kdybychom ta témata měli alespoň začít probírat, diskutovat a vyjasňovat si naše názory. Takže ta diplomacie, vyjednávání způsoby hledání kompromisu a koncenzu fungovala nějakým způsobem pro věci, které vlastně žádný jiný než koncenzuální názor neměly. U věcí, které koncenzuálně nebyly vnímány, tak se to prostě dlouhodobě hrnulo dopředu. A já řeknu znova, od dubna loňského roku jsme se snažili přesvědčit naše koaliční partnery, že by bylo správné, abychom obsadili funkci koordinátora, kterou stanovuje strategie pro přijetí eura z roku 2003 a která byla obsazená naposled v roce 2017. Ano. Po původním odmítání ve stylu ještě s tím počkejme, jsme se teď od nového roku ku podivu začali doslýchat, že už to nebudeme řešit. No tak tam už jako s tou diplomací to pak je těžký. A jste diploma. Právě proto by to možná byl Ale, ten, jako, ten a... úkol pro vás, najít ten kompromis, kompromisního kandidáta, protože vaši kvaliční partneři by si asi nestěžovali, kdybyste představili nějaké jméno. Petr Zahradník je známé jméno mm -hmm. a řekli, řekli byste, jako pojď, Zbinku Stanjuro, tohle je možná vhodný kandidát pro to, aby si ho navrhl. Není to, to, to diplom. To se stalo. My jsme Zbiňkovi Stanurovi právě pana Zahradníka opakovaně navrhovali. A co vám řekl? Že na to teď není čas. A jaký, jaký, byl ten důvod? Neuvádíme důvody. Není čas. Takže ten důvod jste... je, že to nechtějí. A kdy jste ho navrhl? Myslím, že v dubnu loňského roku, povrde ne já, ale pan předseda Rakušan na jednání k 5 kam já nechodím, ale ten návrh padal opakovaně. Um, jak si tedy vysvětlujete tu reakci teď? Když to jméno už v tom oběhu bylo, bylo známé, je v oboru i poměrně respektované. Znovu říkám, já té reakci úplně nerozumím, ale je to pro mě jenom další doklad o tom, že ten základní postoj je, my to prostě nechceme. Tečka. A nebudeme se o tom bavit. A znova říkám, je pro mě trošku překvapující, že v situaci, kdy máme pětičenou koalici, kde to se zdálo, že jedna strana nebo minimálně půlka jedné strany to euro tak úplně nechce a zbývající by se s tím byli ochotni nějakým způsobem zabývat, tak nakonec to teďka vypadá, že vlastně stan si chce něco vytrucovat sám proti všem, což takhle nemělo být a nech, neměli jsme tenhle úmysl. A uvidíme, k čemu dojdeme během dnešního dohodovacího řízení. No, na to se chci právě zeptat, s čím tam jdete? nebo co od něj čekáte? Já už jsem to taky říkal, já úplně přesně nevím, o čem se budeme dohadovat, protože z našeho nejhlubšího přesvědčení já jsem neporušil ani programové prohlášení vlády, ani žádnou svoji kompetenci. To, že jsem možná mohl a měl poslat tu zprávu o něco dřív je pravda, já už jsem to taky vysvětloval několikrát, že jsme prostě se ocitli pod časovým tlakem kvůli tomu, že už hrozilo, že se to v těch médiích objeví a my jsme to chtěli ještě odsouvat. Takže já nevím, o čem se budeme dohadovat. Kdyby to bylo opravdu dohodovací řízení a smírčí řízení, tak bychom hledali nějaký kompromis. A za ten kompromis já bych považoval v tuhle chvíli obsazení funkce koordinátora. Což toho celonárodního, toho celonárodního toho koordinátora, který vyplývá z dosud platné a nezrušené strategie pro přijetí eura. To bych považoval za kompromis, který jistě, že nás nenutí, abychom už přijali euro, nenutí nás, abychom vstoupili do systému RM2, ale bude plnit tu funkci, kterou má, to znamená k nějakým způsobem moderovat, řídit tu, tu diskusi a navrhovat další kroky. Je otázka, jestli tohle jsme schopni dneska přes naše koaliční partnery prosadit. Pokud ne, tak pak už žádné další věci nevidím. Nevím, o čem bychom se dál měli dohadovat. Pokud by dohoda mělo být, že mě nařídí, že mám odvolat svého zmocněnce, tak takovou dohodu nepovažuji za dohodu. A vyhověl byste? Ne. Uh, Ale uvidíme. Třeba nakonec mi tam předloží takový argument, který se nedá odmítnout. Takže já nevím. Já Na co no, jste pravděbý. připraven? Jako, já... třeba jako přejmenujte, pane ministře, jde o symboly v politice často. Hmm. Diplomaci znáte to. Přejmenujte tu funkci? Já velmi pravděpodobně ani nebudu účastníkem. Já nejsem členem K15, tam by měl být předseda, předseda klubu a místo předseda, myslím. Ale budu zřejmě čekat někde v předpokoji, jestli budu vyzván, abych byl veřejně pranířován nebo naopak pochválen, to ještě nevím. A jaká bude jak si nabídka či přístup k tomu dohadování z druhé strany, to já nevím. To já teď skutečně nevím a znova a znova opakuju, já jsem byl překvapen tím, že o zmocněnci, kterého si zřídí jeden ministr, bude najednou dohodovací řízení, přičemž spousta kaus předtím proběhla i za našeho mlčení a nevyvolávali jsme dohodovací řízení, nedělali jsme kolem toho divadlo. Tak když zůstaneme u tohoto tématu, u tématu eura, přijetí eura, tak je to, je to samozřejmě téma, které tady asi vzdvihá emoce v Česku ale eurobarometr zase, jako říká, že 50% zopakovat. lidí to ho odmítá, tak asi nebavíme. jako ta symbolika, Kdyby se zase... řekl Petr Zahradník, tady bude mojím jako expertem pro RM, ale říkám já to. Tou... říkáte, říká že je to o symbolech, no tak budíš, berme to jako symbol toho, že Ministerstvo pro evropské záležitosti bere otázku přijetí eura a Těch přípravných kroků předtím, protože v samotné přijetí eura bude otázka vlády a ministerstva financí, ale těch přípravných kroků a té debaty, moderování té debaty bereme ji vážně a nechceme to téma opustit jenom kvůli tomu, že naši koaliční partneři mají pocit, že se o tom bavit nechtějí. My netlačíme nic na sílu, víme, že nemůžeme prohlasovat víc než na, na co se ženeme těch deset hlasů, ale přesto se domnívám, že je správné a politicky potřebné, abychom tu debatu nastolovali a vedli, vedli ji veřejně a ne někde za zavřenými dveřmi. Má to něco společného s tím, že volby jsou za dveřmi, jako být za dveřmi, jako ještě nějaký čas k ním jako vede, ale, ale to, řekněme, vykolíkovat si nějaký prostor v rámci koalice, Vít Kušan byl kritizován právě lidmi z ODS, jakým způsobem natočil svůj videoklip, kde jakým způsobem mluvit s premiérem Fialou, jak objíždí zemi, kde uh, jsou debaty bez cenzury. Je to, uh, nevím, jestli mi na to odpovíte, ale zajímalo by mě to, jestli je to i součást nějaké jako vaší komunikace. Jako mé osobní nebo stanu? Stanu. Stanu určitě. Já myslím, že Vít Rakušan to nijak neskrýval, že prostě máme novou PR agenturu, jednu z těch nejlepších, která prostě stanovuje nějaké strategie na základě nějakých velmi kvalitně udělaných průzkumů toho, co našim voličům případně vadí nebo co od nás očekávají a nedostávají. A na základě těchto průzkumů a takto stanovené strategie se samozřejmě nejenom předseda Rakušan, ale my všichni prostě v tuhle chvíli snažíme chovat tak, abychom ji naplňovali. To je legitimní. A... Takže tenhle váš krok je v souladu s nějakou Marketingovou PR strategii. Řeknu to úplně přesně. Je v souladu, ale není jejím produktem. Mně nikdo z toho PR týmu neříkal: Udělej to takhle a teďka si zřít tohle. E, to byla iniciativa moje a mých kolegů. Ale je pravda, že jsem si byl velmi dobře vědom, že v tuhle chvíli, pokud to udělám, tak to nebude v rozporu s tou, strategickou, nebo s tou strategií, kterou v tuhle chvíli Stan má. E, radil jste se s nimi? E, ne. Stojí za tu agenturu Michá Repa? Ne. ne. Ještě jsem se s nimi nikdy osobně nesetkal. Dobře. Ještě jedna věc závěrečná a věcnější. Co konkrétně chcete od Petra Zahradník, aby dělal? Protože já ho znám jako dobrého rétora, ekonoma, který umí vysvětlovat. Zároveň, aby moderoval nějak debatu, myslím si, že je to poměrně náročné. Jestli jste z něj neudělal takového event manažera. <tějí> ne, to si vůbec nemyslím. Já jsem včera s velkým potěšením sledoval některá jeho mediální vystoupení, měl jich asi 12, půj, ale to jsem nestihl, ale viděl jsem některá. Nedivte a, se, že také pálíte. A měl jsem z toho hroznou radost, protože on úplně přesně, přesně naplňuje tu moji představu. On je člověk, který na rozdíl ode mě nezbuzuje emoce, nezbuzuje kontroverze, neštve lidi. Je to takový opravdu velmi konzistentní, konciliantní, umírněný člověk, který ví přesně, jaké jsou skutečné věcné hmm. argumenty. On mi taky řekl, když jsem ho jmenoval, tak mi říkal, já ale nebudu dělat jenom promo pro euro, já nebudu tlačit. Já prostě chci, aby zaznívali všechny relevantní argumenty a on jich má opravdu celý zásobník pro i proti. Včerejší jeho debaty už to naznačovali. On by mohl být tím, kdo v těch debatách, těch veřejných vystoupeních v médiích a všude bude ukazovat takovou, řekněme, věcnější, ale přitom i ličtější tvář, než dneska mám já v těch debatách. Já jsem dneska ten troublemaker, který dělá jenom potíže a, a teď jsem málem řekl jedno slovo, které byste mohli vysílat až deset. Zkrátka ten, který, který pošťuchuje až tvé. Což mě netěší, ale já jsem si tu pozici nevymyslel, ale on by mohl být tím, když to, když to přeženu a hodně zjednoduším, tak řekněme ten systém zlý policajt, hodný policajt, jo? že prostě já budu ten, který bude vést ty politické půdky a bude si nechat v televizích nadávat, jaký jsme zráci a pitomci a on bude ten, který bude říkat, ale počkejte, takhle, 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 takhle. A bude, bude to hezky rozdělen. Teda? Bude, bude, řekněme, mnohem relevantnějším protihráčem nebo i partnerem v těch debatách s odborníky. Já jsem sice kdysi vystudoval finance na Vysoké škole ekonomické, mám státnice ze státního rozpočtu a z mezinárodních financí, ale pravda mám k tomu taky ještě státnici z vědeckého komunismu, takže to už je trošku zastará. <laughs> a, a myslím to si, že se na to ale hezky propojilo, <laughs> bude, s tou aurorou, teda. <laughs> ale, ale prostě samozřejmě, za těch 30 let, kdy se tím neživím nebo 40, tak. Už jsem tu odbornost hodně ztratil, pojmu pojmům lépe rozumím, než než člověk, který to vzdělání nemá, ale bez kvalifikovanou debatu asi nejsem schopen. Takže si myslím, že tam všude, kde půjde opravdu o odbornou ekonomickou debatu, tak bude Petr Zahradník úplně skvělým reprezentantem. A to bylo by pěkné, kdyby nejenom mým, ale v tuhle chvíli jenom mým, bylo by věc, kdyby byl koordinátorem. Tam, kde to bude diskuse s panem poslancem o tom, kdo je z nás větší zrádce, tak tam musím já, to zase není pro, pozice pro Petra. Dobře, tak tuhle debatu tedy budeme sledovat. Pane ministře, děkuji za návštěvu. Budu se těšit, taky děkuji za pozvání. Naschledanou.